Dobrý den, mé jméno je Petr Krčmář a přijel jsem k vám, jak už Lukáš prozradil, z Liberce, ale byly doby, kdy jsem bydlel tady v Karviné, takže jsem se vrátil na místo činu a je to jeden z důvodů, proč rád vždycky taky přijmu pozvání na tuhletu akci. Krátce o mě, jsem Linuxák na plný úvazek, jak někde píšu, takže všechno, co dělám, se nějak točí kolem Linuxu. Spravuju servery firmám na zakázku, jsem lektor a konzultuju všechny ty věci, které umím, tak se snažím učit, předávat, mluvit o nich. Jsem šéfredaktor už tady taky zmíněného serveru root.cz, který vydává nějaké články, zprávičky, fórum, nejen o Linuxu, jak je napsáno v podtitulu. Jsem aktivní člen organizace vpsfree.cz, což je sdružení neziskové Linuxáků pro Linuxáky. Máme vlastní infrastrukturu v Praze a v Brně a provozujeme členům virtuální servery na naší infrastruktuře. Máme poměrně silnou linuxáckou komunitu, máme asi 1500 členů. Jsem jeden z organizátorů Linux Days, což je konference největší v Česku, a která letos bohužel se nekonala, ale pravděpodobně příští rok, doufám, se už zase normálně sejdeme. A můj web je petrkrčmář.cz a na něm už teď můžete najít tuto prezentaci, takže se nemusíte fotit, screenshotovat a tak, a můžete se tam podívat na nějaký archiv mých starších přednášek. O čem si budeme povídat? Řeč bude o VPN a o propojování sítí. Pro většinu lidí VPN je, představa VPN znamená nějakou službu, která vás za pár dolarů měsíčně vám nějak změní IP adresu, jo? Což se obvykle používá pro jako ochrana, pro nějakou filtraci provozu, anonymizaci, změnu geolokace. Když chcete používat službu, která funguje jenom ve Spojených státech, tak si prostě zaplatíte. Většinou velmi rychle vznikne nějaká služba, připojíte se přes naši VPNko, budete to moct používat i v Evropě, takže za to dáte 5 dolarů a můžete si užívat videotéku amerických televizí nebo něco podobného. To jsou ale konkrétní komerční řešení, služby, které tady vůbec nebudeme řešit, o těch se vůbec nebudeme bavit. Budeme se bavit o tom, na čem jsou ty VPNky postavené a jak to funguje v principu. VPN znamená Virtual Private Network, což bychom mohli říct česky soukromá virtuální síť, která umožňuje, jako všeobecný princip té VPNky umožňuje rozšířit místní síť napříč nějakou veřejnou sítí. Což dneska obvykle je internet, ale nemusí to tak úplně nutně být. Jo, můžete mít od svého poskytovatele část nějaké infrastruktury vyhrazenou, vy ale nevíte, jak on ji má zabezpečenou, takže na tom nemůžete postavit nějaké další svoje řešení a proto si jednotlivé uzly svojí sítě, kterou máte postavenou vlastně na té jeho síti, kterou sdílíte s dalšími zákazníky, tak si tu infrastrukturu můžete zabezpečit pomocí VPNky, no, čili ty body potom jsou spolu spojené. Podobně jako tady třeba, dejme tomu, jsme měli tu předchozí přednášku a je potřeba, aby ta APčka se nějak bezpečně bavila s tím provisioningovým serverem. My jsme na nějaké síti nějaké univerzity, nevíme přesně, jak to tam funguje, jaké jsou tam bezpečnostní standardy, tak se na ně nemusíme spolehnout a vlastně vytvoříme si virtuální síť, nad jako jejímž podkladem bude ta skutečná síť a my si vytvoříme vlastní řešení nad tím. Uvnitř té VPN, ona je virtuální, takže využíváme nějaké tunely, k tomu se dostanu, a ty jednotlivé uzly, které jsou zapojené do té VPNky, si potom vyměňují data, jako by byly na té místní síti, jako by byly přímo propojené. Jo? S tím, že zatím je nějaké tunelování, posílání přes nějakou rozsáhlou síť, ale to ty body vůbec nemusí vnímat, oni mají prostě kontakt s těmi svými, řekněme, sousedy, s kterými mají mít. Výhoda je, že pokud se třeba připojíme, jeden ze scénářů typických je, že máme uživatele, za covidu jsme to používali často, uživatelé jsou mimo domovskou síť, která je na nějakém jednom místě, jsou do ní připojeni právě pomocí té VPNky, stávají se její součástí
a můžou přistupovat k místním zdrojům. Jo, bude tady, já nevím, videoserver pro přednášky, bude tady telefonní ústředna, bude tady datové úložiště, tiskárna, to všechno můžu používat, i když nejsem fyzicky připojený kabelem do téhle budovy, ale jsem tu připojený jaksi virtuálním kabelem v podobě té VPNky. Existuje i spousta jiných scénářů, jak se dá VPNka použít. Některým se dostaneme. Proč vlastně VPNka je zajímavá? V první řadě je to velmi levné a jednoduché řešení, které využívá už existující síť. Dneska máme internet, ten sahá prakticky po celém světě, dokážeme se z nějaké strany k té síti připojit a vyměňovat si po ní data. Takže když si potřebujeme sestavit nějakou privátní síť, můžeme velmi dobře ten internet k tomu využít. Existuje samozřejmě způsob, jak si postavit skutečnou, jaksi fyzickou privátní síť. A to tak, že si prostě zakopete kabely, to můžete, to je to nejdražší řešení, anebo si pronajmete kabely, které už někdo má, jo? A potom na různé úrovni si můžete objednat různé služby, až po to, že dostanete skutečně jako dedikovaný drát, který vede z bodu A do bodu B. To je ale poměrně jako drahé a složitě se to zařizuje, stojí to spoustu peněz v zásadě. Takže když si chceme postavit nějakou vlastní linku, můžeme využít tu virtuální. Výhoda je, že tu VPNku taky máme plně pod kontrolou, takže jako provozovatel si můžeme na ní určovat pravidla na té síti, můžeme si ji oživit pomocí vlastní IP adres, řešit si firewallování, směrování, všechno je potom v naší režii. Přestože využíváme nějakou třeba veřejnou síť, tak v té VPN se platí naše pravidla. Další výhoda je, že se s tím dobře pracuje, dobře to škáluje, přidávání dalších uzlů je prostě jednoduché, jenom další konfigurace, celé je to v zásadě jako softwarové řešení, změna topologie je třeba kompletní jenom otázkou změny konfigurace. No, vytvoříme si vlastně, pomocí softwaru si vytvoříme síť. Aby to celé fungovalo, jsou tam spojeny dva prvky, a to je tunelování a šifrování. To šifrování není úplně povinné, některé implementace ho umožňují dokonce vypnout a někdy to i dává smysl. Není to pro fungování té sítě jako z technického hlediska zásadní, ona funguje i bez šifrování, ale dneska je obvyklé, dneska VPNka znamená většinou obě tyhle ty věci. To podstatné, aby to fungovalo ze síťového hlediska, je to tunelování, kdy vlastně my vytváříme jakési propoje, čili kterým se říká tunely, napříč tou veřejnou sítí. My máme potom pod kontrolou směrování provozu dovnitř té VPNky a tunelujeme provoz mezi zdrojem a cílem. Dá se to docela dobře připodobnit k tomu, kdy vám přijde dopis, který chcete přeposlat někomu dalšímu, tak jednoduše vezmete další obálku, celou tu zásilku strčíte do nové obálky, napíšete adresu a pošlete na novou adresu. Tam ji zase někdo vybalí a použije. Jo? Čili v tu chvíli jste provedli tunelování dopisu. Jo? Dneska frčí to, že si na nějaké pěkné adrese lidi pronajmou virtuální adresu a mají tam sídlo firmy a tam je někdo, kdo jim přeposílá poštu. Tak přesně tímhle způsobem se to dělá. Takhle funguje v zásadě i VPNka. Jo? Takže vytváříme vlastně jakoby virtuální cestu. Používáme k tomu tu standardní síť, v tomhle případě poštovní síť, ale vlastně využíváme ji jiným způsobem a dokážeme dostávat vlastně směřovat si, to směrování máme v tu chvíli pod vlastní kontrolou, protože záleží jenom na nás, do jaké obálky, co na ní napíšeme, strčíme tu zásilku a ten obsah se v té původní podobě dostane do cíle. Tu bezpečnost potom zajišťuje šifrování, kdy se nasazují silné autentizační mechanismy, je tam zajištěna integrita zpráv, abychom vlastně do té sítě nepustili nikoho cizího a nezabránili podvržení obsahu těch zpráv, aby nám do té sítě nikdo nemohl, aby byla oddělená vlastně dobře od toho zbytku toho světa, což se jinak zajistit nedá, a brání se v odposlechu. No, takže potom na té podkladové síti vidíme jenom nějaký provoz mezi nějakými body, ale co se tam přesně přenáší, jaké jsou vnitřní IP adresy, čili co je uvnitř té venkovní obálky, by se dalo říct, jaké služby se tam používají, tohle vlastně vůbec na té podkladové síti vidět není. Tím pádem ta naše VPNka funguje vlastně jako podsíť té nadřazené sítě. Nadřazená sítě, ta, řekněme třeba veřejná, ten internet,
ale stále je součástí té sítě, kterou používá. Takže samozřejmě, když nám vypadne internet, tak nám automaticky vypadne i ta VPNka, jo? Protože to je jenom pocit. Potom z pohledu toho uživatele nebo toho koncového uzlu jde o samostatnou síť, kterou on vidí, má síťové, většinou je to implementováno jako další síťové rozhraní, jako bychom měli v počítači přidanou další síťovou kartu. Na jejímž konci je třeba server v, nevím, kde, v Brně třeba. Takže my potom vlastně vidíme dvě sítě, za jednou síťovkou vidíme internet, za druhou síťovkou vidíme naši síť třeba v Brně a jsme schopni s ní přímo komunikovat. Za tou síťovou kartou můžeme vidět nejenom jeden, můžeme tam vidět jeden konkrétní stroj, případně on, pokud funguje jako směrovač, tak nám funguje jako brána do té další sítě, která může být velmi rozsáhlá. V té síti můžou být jenom potom uzly s našimi vlastními adresami a my jsme schopni přímo s nimi komunikovat. Uvnitř té sítě jsme sami a je to naše území. My si musíme, co je hlavní problém většinou, to tunelování ani ne, to bývá většinou jako rozchozené poměrně snadno. Podstatně větší problém bývá pro správce zajištění směrování do té sítě. Protože většina, nebo většina je špatné slovo, řada správců sítí a různých jako jednoduchých prostředí se s nějakým pokročilejším směrováním nesetká, protože používají vlastně, spousta lidí dneska používá sítě, já tomu říkám síť domácího typu, kdy mám jednu krabičku, ta je nějak připojená k poskytovateli, ten mi nějak to tam jako nastaví a potom do těch dalších děr z druhé strany si napíchám já svoje počítače a připojím lidi na Wi-Fi a jako funguje mi to. Ale to vlastně není síťování, jo? Tohle je prostě tak triviální řešení, že to jako funguje samo a vystačím si s tím dlouhou dobu. Problém v tom většinou udělá právě ta VPNka, protože ani ne tak, že by VPNka byla v tom síťování specifická, ale přinese tu situaci, že potom mám víc odchozích směrů pro různé adresy, musím se zabývat tím směrováním a velmi často potom fóra jsou plná dotazů typu já mám, udělal jsem si VPNku a pingnu jenom server na druhé straně, ale nikoho dalšího za ním. Jo? Co mám dělat? Jak si mám spravit VPNku? Tak odpověď je většinou, jako nespravuj VPNku, ale nauč se, jak funguje síťování. Podstatné je, že záleží vždycky na té topologii, ale jde o to, že všechny uzly, které mají v té síti potom komunikovat přes tu VPNku, musí vědět, že ta VPNka vlastně existuje, respektive, že existuje v síti počítač, kterým je zprostředkuje komunikaci někam dál. Jo? Takže pokud já mám notebook a chci se pomocí něj spojit do té centrály třeba v Brně, tak to je jednoduchá situace, já si vytočím VPNku do Brna, jsem tam spojený a můžu na ty stroje, které jsou v Brně. Ve chvíli, kdy ale můj počítač má vlastně fungovat jako brána do té VPNky, čili vlastně jako překladač mezi místní sítí, která je skutečně kolem nás a tím Brnem, tak i vaše počítače musí se nějak dozvědět, že ten můj notebook je v téhle té roli. Pokud to neví, tak samozřejmě nebude ta komunikace fungovat. Stejně tak prostě z Brna já potom nebudu schopen naopak se dostat k nějakému vašemu stroji na vašem stole, právě protože oni o sobě neví. Což bývá právě většinou největší překážka v nasazování VPNek. Jo, a tady ještě taková poznámka. Dneska máme internet postižený, řekněme tím, že všude máme překlady adres do privátních rozsahů. VPNka je způsob, jak tohleto omezení překonat. To znamená, že i když tady je nějaký překlad pro IPv4 do nějaké privátní sítě, tak ve chvíli, kdy my si vlastně vytvoříme zevnitř ven tu VPNku třeba do toho Brna, tak potom obě ty sítě spolu můžou přímo komunikovat, jako by žádný překlad adres nebyl, protože používají nějaký vlastní VPNkový rozsah adres. To podstatné, jsem zmínil, jsou ty tunelovací protokoly. Jak to celé funguje? Ty umožňují přesouvat ta data mezi sítěmi pomocí něčeho, čemu říkáme zapouzdření. Úplný základ je, že nám data dneska po síti běhají ve formě datových zpráv. Každá ta zpráva, se jmenuje paket, má hlavičku, která by se dala pojmenovat jako obálka, a pak má náklad, což je nějaká zpráva, kterou potřebujeme přenést. V té hlavičce je spousta informací,
Především pro to směrování v síti je tam cílová adresa, čili kam to chceme poslat, jo? Tak jako u té pošty. Podle té cílové adresy probíhá potom směrování v těch jednotlivých bodech, kterým říkáme směrovače anglicky routery, a vlastně se rozhodují podle cílové adresy. Čili my nejsme schopni vlastně přímo nějak vysvětlit té síti. Ta síť je velmi jednoduchá a my s ní jako na ní nemáme, myslím veřejná síť, nad ní nemáme kontrolu. Nejsme schopni říct, prostě tenhle paket je sice pro tady tenhle ten stroj, ale on vlastně je tady někde v Brně, tak tam to pošli. Tohle nemáme pod kontrolou, my tam ten paket umíme jakoby vyslat a on se někam dosměruje podle té veřejné globální adresy. Což pokud máme VPNku, tak tohle nechceme, máme nějaké místní adresace v těch organizacích a potřebujeme mezi nimi vlastně předávat tu komunikaci. Takže provedeme takzvané zapouzdření, čili před tu hlavičku přidáme ještě další hlavičku, to je to přesně jako obálka v obálce, a vlastně z celé té původní zprávy, včetně té hlavičky, původní originální, se stává ten náklad. Jo? Ty směrovače neskoumají, co je zatím. To, že tam následuje další hlavička, tak jako pošťák se nedívá do obálky, jestli je v ní další obálka, že jo? Jeho to nezajímá. Tak se z toho stává náklad, který my přetransportujeme pomocí té nové zprávy do toho cíle, třeba do toho Brna na nějaký hraniční stroj, který to vybalí a odstraní tu vnější hlavičku a nějakým způsobem použije, čili zase odsměruje do té třeba fyzické sítě, kterou má v té budově, do které to přišlo. Jo, čili to je metoda, jak umožnit soukromým datům překonat tu veřejnou síť tím způsobem, jakým my potřebujeme. Doufám, že znáte nějaké teoretické modely síťové osy, ISO osy nebo TCP/IP, sedmivrství a čtyřvrství model. Používá se častěji ten čtyřvrství, což je tohleto. Dole máme spojovou vrstvu, což je ta fyzická, to může být Ethernet, Wi-Fi, DSL, USBčko, prostě nějaký přenosový kanál. Nad tím máme síťovou vrstvu, tam jsou protokoly jako IP, ICMP, ARP a tak dále. Pak máme transportní vrstvu, TCP, UDP. A pak už samotnou aplikační, to znamená, je to to, co si předávají ty aplikace po té síti. My můžeme ty vrstvy různě právě zaměňovat, což je výhoda jak je ten vrstvový model uspořádaný. A ty VPNky můžou vznikat na libovolné z těch vrstev. Jo? Už od té spojové, kde máme třeba VLANy, takže jsme schopni si vlastně na té fyzické vrstvě síťové dělat různé prostory, které jsou od sebe oddělené. Případně můžeme jít na tu síťovou vrstvu, tam používat GRE tunely, IPsec a podobně. Někdy se ta vrstva i může duplikovat, jo, že třeba ta síťová vrstva je tam potom vlastně dvakrát tím, jak se zabalí do sebe ten provoz. A až potom po aplikační vrstvu, která je, řekl bych dneska, nejobecnější, nejoblíbenější, to zahrnuje například OpenVPN, WireGuard a podobně, to znamená, že máme aplikaci, která nám zajišťuje zabalení všech těch té síťové transportní i té aplikační vrstvy do nové komunikace a přeposlání po síti. Ty VPNky se potom liší podle toho, co tunelujeme, jakou vrstvu přenášíme. Ten úplný základ, co se běžně dělá nebo běžně používá v těch aplikačních VPNkách, je druhá síťová vrstva nebo třetí síťová vrstva. Pokud přenášíme druhou vrstvu, tak přenášíme celý Ethernet. Tady vznikají, mezi těmi rozhraními vznikají bridge, to znamená síťový most. A výhoda tohodle řešení je, že je transparentní pro tu síť. My potom se k tomu můžeme chovat tak, jako bychom skutečně měli třeba tu Karvinou a Brno propojené Ethernetem. Takže vidíme veškerý provoz, všechny rámce, včetně broadcastů, vidíme a včetně všech vyšších protokolů, kdybychom chtěli přenášet něco jiného než IP, tak vidíme v obou těch sítích. A vlastně ty VPNkové koncentrátory nebo ty VPNkové uzly, které nám řeší tu VPNku, tak implementují normálně předávání ethernetových rámců, takže mají vlastní tabulku CAM a pamatují si, za kterým portem, za kterým strojem jsou které MAC adresy. Jo, a vlastně přenášíme celý Ethernet. Nevýhoda je, že je to náročnější na provoz,
že se nám tam právě šíří i ty broadcasty, takže, jak říká zlaté pravidlo, přátelé nenechají přátelé stavět příliš velké L2-kové sítě, takže narážíme na to, že máme omezený počet těch uzlů, které v tom můžeme mít. Ale hodí se to pro specifické případy, kdy máme v těch sítích zařízení, která spolu musí komunikovat, musí využívat třeba ty broadcasty nebo používají nějaký úplně specializovaný protokol, který není postavený na IP. Dneska naopak všechno se koncentruje do IP neboli do internet protokolu. Spousta zařízení dneska se překlopila na IP, telefony, kamery, tiskárny, všechno možné. Takže dneska převažuje zájem o ty L3-kové VPNky, kdy ty jednotlivé uzly té VPNky, ty, které oni vědí o té VPNce, vytvářejí takzvané routery, čili směrovače, směrovanou síť, a naopak si pamatují, za kterým klientem nebo za kterou protistranou, protože ten tunel nemusí být jenom jeden, že běžně se stavujeme z toho bodu těch tunelů hromadu, ať už protože se nám k tomu jednomu koncentrátoru ve firmě připojuje spousta notebookářů, kteří cestují, v tu chvíli máme prostě 20 tunelů a musíme si pamatovat, nepamatujeme si MAC adresy, ale víme, který klient má kterou IP adresu a vlastně ten software ví, že když přijde komunikace pro něj, tak mu to má zabalit do správného tunelu, zašifrovat správným klíčem a poslat na správnou skutečnou IP adresu, aby k němu ten provoz doputoval. Tady dochází k oddělení těch sítí do samostatných dalších IP podsítí s vlastní adresací, jo, zatímco ten Ethernet je vlastně jedna, pokud uděláme L2 síť, tak máme jednu plochou velikou síť, když to v L3 jsme schopni s tím provozem lépe pracovat, můžeme ho filtrovat, můžeme rozdělovat na jednotlivé podsítě s různými rozsahy IP. S tím, že tady máme L2, L3, různé tunelovací protokoly umí různé varianty, někdy dokonce obě. Jo? Třeba OpenVPN umí obě dvě, ale zase jenom někde, třeba na Androidu, API, které na Androidu umí vytvořit jenom L3-kovou VPNku, takže pokud používáte OpenVPN nebo obecně VPNku na Androidu, tak musíte používat L3. Obvykle chcete L3, protože to je to, co chce většina lidí. Občas někdo nasazuje L2 jenom proto, že má pocit, že více je lépe, že přenese toho víc a bude to fajn, ale prostě všeobecně dneska téměř veškerý provoz, který uživatelé potřebují, chtějí, je na IP, takže většina VPNek se provozuje lépe, když jsou typu L3. Například teď populární VPNka, kterou i já používám, nasazuju WireGuard, umí jenom L3. Jo. Samozřejmě zase existuje varianta, jak tunelovat L2 přes L3, ale zase je to další vrstva, dá se to zařídit vždycky, ale většině uživatelů stačí dneska L3. Jaké jsou pro rychlý přehled ty nejběžnější tunelovací protokoly? Je jich strašně moc, tak jako si každý PHPčkař musí napsat v životě aspoň jeden PHP framework, tak každý výrobce nějakých zařízení si musí vyrobit svůj vlastní tunelovací protokol, protože všechny ty předchozí jsou přece špatné, takže vyrobíme 28., který už bude konečně dobrý, jo, a tak stále dokola. Takže Cisco si kdysi vymyslelo svůj vlastní protokol GRE, jednoduchý, později další varianta, kterou rozšířil Microsoft, byla PPTP, která... GRE je, ještě se vrátím o krok zpátky, GRE je velmi jednoduchý tunelovací protokol s manuální konfigurací, který, pokud vím, tak sám o sobě nepodporuje šifrování a je potřeba ho tam doplnit nějakým dalším tunelovacím mechanismem. PPTP rozšířil Microsoft, protože je součástí Windows, ale dneska je považovaný za zranitelný kvůli slabé autentizaci MS Hub V2, která používá MD5, a to víme, že MD5 je fuj, takže sám o sobě PPTP je považovaný za nedostatečně bezpečný. Velmi často se používá kombinace IPsec a L2TP, což je zase věc, která je podporovaná ve Windows a myslím, že i v Androidu je ve výchozím stavu jako nainstalovaná, takže se s tím dobře pracuje. Tady je to spojení dvou různých protokolů. IPsec provádí to zapouzdření a zašifrování a L2TP zajišťuje tunelování. A pak tu jsou ty dvě populární aplikační implementace. OpenVPN používá pro tunelování provozu TLS-ko,
o kterém tady dneska byla řeč. TLS je to, co používáte na HTTPS. Dřív staré verze se jmenovaly SSL, bohužel ten název se tak ještě drží. Jo? Takže SSL a TLS je to samé, jenom stará nová verze. Používáte to na HTTPS, IMAPS, všechno, co má to S na konci, kromě SSL, ne SSL, má SSL na začátku. Všechny tyhle protokoly doplněné o S používají právě ten protokol TLS. Takže na něm stojí i OpenVPN. Výhoda je, že je multiplatformní, běží v uživatelském prostoru, je to normální proces, je velmi rozšířená, umí tunelovat L2 i L3. A nejmodernější řešení se jmenuje WireGuard, má vysoký výkon, je součástí Linuxového jádra, ale existují i aplikační implementace. Fajn je, že má všechno předkonfigurované, ty protokoly a algoritmy, to všechno je předvybrané za vás, vy jenom vyměníte klíče a nastavíte IP adresy a funguje to. Dneska je to nejmodernější řešení. Jaké jsou různé scénáře pro využití VPN? První scénář, propojení dvou bodů jednoduchým tunelem. To se používá, pokud skutečně máme dvě místa, potřebujeme je propojit mezi sebou dvě sítě, nebo třeba dvě, nebo ne dvě sítě, zatím dva servery. Jo, máme dva servery, potřebujeme mezi nimi vyměňovat data, chceme to dělat nějakým zabezpečeným protokolem, řekněme, máme DNS server, jeden funguje jako master, jsou na něm data, druhý funguje jako slave a komunikuje s uživateli a my mezi nimi potřebujeme přenášet tu komunikaci třeba v zašifrované podobě. On protokol DNS umí šifrování a autentizaci, takže se to dá dělat bezpečně i samostatně, ale já to chci mít zavřené v nějakém tunelu, takže si ho můžu vytvořit tímhle způsobem. Jo, takže můžu posílat tu službu přes VPNku. Případně můžu mít problém, že třeba jeden z těch strojů je za nějakým NATem a sedmery firewally a já se na něj nemůžu, ty stroje potom nemůžou komunikovat přes internet, takže si z té uzavřené sítě vytočím VPNku někam ven, mám vytvořený tunel a v tu chvíli jsou obě strany krásně dostupné skrz tu VPNku na těch privátních adresách a můžu tu službu používat kdykoliv potřebuji z obou stran. Druhý běžný scénář propojení vzdáleného uživatele nebo připojení vzdáleného uživatele, takzvaného Road Warriora, klasický notebookář, který je na home officeu nebo cesták, který se nám pohybuje s notebookem v autě po cestě. Tam je to tak obvykle, že mám jeden přípojný bod, kterému někdy říkáme koncentrátor a k němu se pomocí jednotlivých tunelů připojují uživatelé. S tím, že ta síť se potom rozšiřuje o další uživatele, kteří jsou, můžou být jednak propojení mezi sebou, ale hlavně potom za tím koncentrátorem bývá obvykle nějaká firemní síť, do které oni potřebují mít přístup, aby se dostali k těm službám. Nemusí to tak nutně být, jo? Můžeme zůstat u té hvězdicové topologie, třeba aby ty jednotlivé body mezi sebou se mohly propojit. Tady se řeší to spojení do té sítě k tomu koncentrátoru na těch koncových zařízeních, jo? Protože ten cesták sebou netahá žádné další zařízení, žádný Wi-Fi router a podobně. Připojuje se přímo ten koncový bod, tvoří ten jeho počítač nebo mobil nebo něco podobného. A konečně propojení několika samostatných celých sítí, poboček, typicky to se řeší na těch směrovačích v sítích, buď na samostatném zařízení, které někde stojí v té síti, anebo to dělá hraniční směrovač té sítě, který ví o té VPNce a umí do ní přistupovat. Tam potom ty jednotlivé uzly o VPNce vůbec nic netuší. Prostě ten uzel jenom ví, že když se začne komunikovat s IP adresou s daným rozsahem, tak se k ní dostane. To, že je to po cestě někde zabaleno do VPNky, on vůbec nemusí řešit. Což je potom i příjemné na správu, že nemusíme mít konce té VPNky v každém tom stroji, ale jenom na tom hraničním směrovači. Běžná věc u firem, které mají pobočky třeba v každém okresním městě a potřebují je mít nějak bezpečně mezi sebou propojené a zároveň potřebují se ti správci dostat do těch poboček. Mám kamaráda, který takhle třeba je správcem v jedné velké pojišťovně, která má spoustu pobočkových kanceláří, ty jsou právě takhle propojené a jednak ty pobočky si lezou pro data někam do nějaké centrály, ale zároveň oni jako správci potřebují se dostat do těch poboček, na tiskárnu, na místní router, na jejich počítače, aby uživatelům tam spravovali problémy a podobně, takže celé je to popropojované VPNkama a oni mají přístup do všech těch pocítí vlastně.
Jo, tou VPNkou se takhle vytváří vlastně oddělená síť, přestože ty pobočky můžou být připojené přes různé poskytovatele, skutečně přes veřejnou síť, tak ta VPNka nad tím vytváří soukromou síť, ve které je náš vlastní provoz uzavřený, i bez ohledu na to, jestli ta daná pobočka má třeba veřejnou IP adresu. Jo, nám potom ve finále stačí prostě jedna veřejná IP adresa někde v internetu, všichni se připojí k ní, všichni zahájí tu komunikaci směrem k ní, udržují ten tunel a potom na sebe vzájemně vidí a jsou schopni spolu komunikovat. Co bývá největší problém, je rozchodit to směrování mezi sítěmi. Na tom si spousta lidí, kteří nejsou sítěři, vylámou zuby, protože, jak tady mám poznámku, většina problémů s VPNkama na fórech vůbec nesouvisí s VPNkama. Jo? Souvisí s tím, že ti lidi nepochopili, jak funguje síťování, a narazí vlastně na ty problémy až ve chvíli, kdy mají tu VPNku, protože do té doby tam provozují jenom malé sítě domácího typu. Což by byl i ten případ těch poboček. Jo? Vy tam skutečně máte nějakého místního poskytovatele, od něho nakoupíte připojení, on vám dá krabičku a vy do ní zapojíte přes nějaký switch 4 počítače a 2 tiskárny a tím jste skončili. Na tomhle není nic složitého, nemusíte tam nikdy nic řešit. Ve chvíli, kdy vlastně přijde do té sítě nebo do toho vašeho prostředí VPNka, tak vlastně se přidává složitost a vlastně přidáváte více sítí. Máte místní síť, máte síť poskytovatele a pak máte nějakou další pobočkovou síť. A je potřeba mezi tím rozchodit to směrování. Nejtypičtější problém na těch fórech je dopingnu na server k nám do ústředí, nebo do toho ústředí z té VPNky, z té pobočky, ale nic, co je za ním. Jo, za ním jsou nějaké další služby, ale nedostanu se tam. Čím to je? Není to VPNkou, je to tím, že ten tunel je správně navázaný. Když komunikuju s tou protistranou, s tím druhým koncem tunelu, tak vím, že ten tunel funguje, ale problém je v tom, že není vlastně dokončená konfigurace celé té sítě. Buď typicky jde správně ten provoz do toho tunelu na vaší straně nejčastěji, ale už za ním se potom neodsměruje do té správné sítě. Případně narazíte na to, že ani v té místní síti se nedostanete do toho tunelu ještě. Obvykle je vyřešen jenom odchozí provoz, to znamená, že v té naší síti máme zařízeno, že pro dané IP adresy privátní nám to skončí na tom konci toho tunelu tady, odkud se to odsměruje do centrály, řekněme, ale tam většinou po cestě zpět se nám ztrácí provoz. Jo? Takže zase v té centrále nám ten provoz někde vyleze z nějakého druhého konce toho tunelu a třeba i dorazí na to diskové pole, kam má, ale diskové pole neví, co má dělat s tím provozem, protože netuší, že existuje nějaká síť s těmi privátními adresami a buď provoz zahodí, anebo ho pošle na špatnou výchozí bránu a tam odtamtud ten provoz se ztratí. Jo? Takže z našeho pohledu to vypadá, že nám to nepingá. Pro VPNku je zásadní, nebo pro ty konce, že musí na sebe vidět samozřejmě aspoň jedna strana na druhou, aby navázala tu komunikaci, to znamená, ty uzly té VPNky musí být síťově dosažitelné. Typicky dneska se to dělá třeba tak, že si pustím někde nějaký virtuální server, ten má veřejnou IP adresu a já se na něj dostanu odkudkoliv. Já ho vidím, on mě teda ne, ale jakmile s ním navážu komunikaci přes 3 NATy, tak už se mnou může zpětně komunikovat, protože v těch NATech se vytvoří automaticky pravidlo pro zpětný kanál. Takže typicky aspoň ta jedna strana musí být kontaktovatelná, což znamená veřejnou IP adresu. To je ono, postačuje na jedné straně, kontakt navazuje ta druhá, to je dneska velmi častý scénář. Nemusím vidět, jak si celý ten stroj, stačí mi nějaký jeden port, který je dotunelovaný až k tomu cíli, k té službě, která se mnou komunikuje, takže stačí mít nějaká sdílená veřejná adresa, na které dostanu port 10005 a ten mi někdo protuneluje do toho mého stroje, v tu chvíli můžu navazovat VPNkovou komunikaci. Z jedné strany lze projít i přes NAT, kde bývá typický problém timeout, to pravidlo, které se vytvoří samo v NATu, když já z vnitřní sítě budu komunikovat do internetu, tak to pravidlo má nějakou časovou platnost, obvykle je to 30 nebo 60 sekund a pokud to pravidlo není využíváno po tu dobu, to znamená neteče komunikace, tak se ten NAT zavře takzvaně, to znamená to pravidlo se zahodí.
Takže potom, jakmile zvenku, z toho třeba serveru, by přicházela nějaká komunikace pro mě, tak NAT neví, co s ní, a zahazuje tu komunikaci a ona se ke mně nedostane. Až dokud já naopak znovu si neprotlačím díru směrem ven. S tím bývá třeba problém u toho WireGuardu, protože WireGuard je velmi tichý protokol. Pokud není potřeba nic přenášet, tak on mlčí. Jo? Ty strany se nebaví. Až teprve ve chvíli, kdy třeba já si chci stáhnout nějakou webovou stránku z našeho intranetu, z centrály, tak teprve se začne povídat. A pokud naopak by měla ta centrála něco dotlačit ke mně a NAT je zavřený, tak se mnou nedomluví. K tomu se používá jako řešení věc, která se jmenuje Keep Live, kdy se v pravidelných intervalech, třeba každých 10 sekund, posílají oběma směry, ideálně oběma směry, prázdné pakety. Jo? Takže já udržuju, i když nepotřebuju komunikovat, tak udržuju vlastně tu cestu, ten kanál vlastně pořád volný i pro ten druhý směr, tím, že prostě jednou za 10 sekund pošlu prázdnou zprávu, druhá strana ji přijme, zahodí, ale po cestě se udržují otevřené ty NATy. Takže i když potom centrála má jako první nějakou komunikaci pro mě, po 10 minutách, tak se ke mně dostane, protože ten kanál si udržujeme mezi sebou otevřený. Umí to všechny VPNky, všechny tunelovací protokoly, vždycky hledejte v dokumentaci věc, která se jmenuje Keep Alive. A je potřeba přizpůsobit tu rychlost tomu, jak rychle se zavírá ten NAT. Jo, říkám, obvykle to je 30 nebo 60 sekund nejčastěji, takže stačí každých 10 sekund poslat prázdný paket. Co se týče firewallů, ten může působit tady pro nás ve dvou různých bodech. Za prvé na té veřejné síti, kdy my potřebujeme nastavit firewall tak, abychom si otevřeli příslušné porty do internetu nebo příslušný port. Některé VPNky potřebují víc různých portů pootvírat, některému stačí jeden. OpenVPN se i WireGuardu stačí jeden port. Obvykle se ve VPNkách používá UDP pro přenos těch dat, takže potřebujeme otevřít správný UDP port, aby se k nám mohli vlastně připojovat ti klienti. Protože na ten port bude přicházet ta jejich komunikace a samozřejmě taky odcházet naše pro ně. Naopak potom na tom vnitřním rozhraní v naší síti, pokud potřebujeme propojit celé sítě, tak si pak musíme uvědomit, že uvnitř naší sítě se bude objevovat provoz z jiných IP rozsahů. Jo? My máme síť 10, 0, 0 něco a v Brně máme síť 10, 1, 0 něco. Ale pokud my provedeme to propojení pomocí toho tunelu, tak si musíme uvědomit, že i tady v naší síti se najednou začne objevovat provoz z rozsahu 10.1, protože tam sem přijde ten brněnský provoz a my musíme být schopni ho rozdistribuovat po síti, pokud to chceme, a zároveň odbavit vlastně tu komunikaci zase zpětně. Jo? To znamená, že my zase budeme odesílat zpátky komunikaci do téhle sítě 10.1. Takže tomu musíme přizpůsobit konfiguraci sítě. No, protože brána může být nastavená tak, nebo router, směrovač pro naši síť, že prostě používá jenom adresy 10.0, protože to jsou ty adresy, které v této síti jsou a žádné jiné by odsud třeba neměly odcházet ani se tady vyskytovat, ale najednou my začneme sem tahat nějaké tunely a dostávají se sem adresy s jinými rozsahy. Takže musíme povolit procházení v obou směrech. To může být taky past. Další typická past, speciálně v Linuxových strojích, které nám fungují jako ty tunelovací uzly, je povolení forwardingu, čili předávání paketů. Pokud ten stroj, na kterém končí ta VPNka, má za sebou dalších několik síťových rozhraní, třeba i fyzických, nebo další VPNky, tak musí mít zapnuto, že bude schopen předávat provoz mezi nimi, čili začne fungovat jako směrovač. První krok, který potřebujeme, je zapnout ten forwarding paketu, to znamená to předávání mezi těmi rozhraními, což způsobí to, že daný stroj začne zpracovávat pakety, které jsou určené i jiným uzlům. Ve výchozím stavu se Linux chová tak, že ho zajímají jenom pakety, které jsou určené pro něj, to znamená mají cílovou IP adresu jednoho z jeho rozhraní. Jo? Je to prostě komunikace pro mě. Takhle se chováte i vy doma s papírovou poštou. Vás taky zajímá jenom pošta, která je určená, má na obálce adresu vaší. Pokud vám přijde do vaší schránky cizí dopis, tak jako asi se nebudete chovat jako pošťák a nevezmete ho, neponesete mu ho do vedlejšího města.
což je to přesně, jak se chová Linuxové jádro, prostě ten provoz zahodí. To není pro mě, mě to nezajímá. Jakmile zapnu tuhletu věc, forwarding, pomocí sysctl pro IPv4 i IPv6, tak vlastně začnu zpracovávat i právě, začnu se chovat jako pošťák a začnu zpracovávat i tu cizí komunikaci. Takže jakmile na mě vypadne z jednoho síťového rozhraní nějaký provoz, který není určen pro mě, tak se podívám do směrovací tabulky, zjistím, do kterého rozhraní to patří, aha, to je tady do téhleté VPNky, do tohohle tunelu, paráda, a ten paket tam předám a on se zase zašifruje třeba a pošle se novým směrem. Jo, pokud tohle nemám zapnuté na tom konci, tak zase to bývá jeden z důvodů, proč mi pingá jenom ten konec, ale ne síť kolem něj. Jo? Nedokážu se tam dostat. Zase typický dotaz ve fóru. Pingá mi server, ale ne síť, která je za ním. Mám tam tiskárnu a nemůžu na ní tisknout. Co mám dělat? Tak jedna z prvních věcí, jako máš zapnutý forwarding vůbec na tom stroji. Bude on předávat té tiskárně nějaký tvůj provoz, který přijde z VPNky, nebo ne? No? Pozor na tohleto. Další problém, pokud to tedy mám zapnuté a přesto mi to nefunguje, tak bývám rozbité směrování provozu. Jo? To je taky velké úskalí. Je to způsobeno většinou tím, že ten stroj, který funguje jako uzel VPN, zná jenom rozsah, který je na té VPNce, na tom tunelu, tam se používá nějaký IP rozsah, ale neví o tom, že za tím tunelem jsou nějaké další sítě. To znamená, že tam nepošle provoz pro ty sítě. Jo? Já musím vědět, že za strojem 1.24 existuje síť 10.5 a něco dál. Pokud to nevím, tak do toho tunelu ten provoz nestrčím a nefunguje mi to celé. Další problém je, že z druhé strany, to znamená vaše počítače, netuší, že za tímhle tunelem, který je tady z toho počítače vedený do Brna, existuje zase nějaká topologie a nějaké další rozsahy IP adres a že byste pro ně měli ten provoz směřovat na tenhle ten stroj. Jo? Že existuje síť 10.5 něco lomeno 24 a když s ní chcete komunikovat, ta je teda třeba v tom Brně a chceme jí tam posílat provoz, tak ten provoz pošlete na tenhle počítač, protože odsud vede tunel do Brna. Taková žádná automagie neexistuje, je potřeba to zařídit, aby ty stroje tohle věděly. Takže pokud vy potom chcete komunikovat s touhle sítí 10.5 něco, tak ten, nevíte, že máte ten provoz tam poslat, sem na tenhle konec tunelu, v tom případě máte nějakou výchozí bránu nastavenou, váš notebook, pošlete to tady v baráku do výchozí brány, ta taky neví, co má dělat se sítí 10.5, to nezná a zahodí, jo? A přestože já jsem si tady vytočil nějaký tunel někam do Brna, tak to nefunguje tak, jak chci. Takže ten princip je, že potřeba je zajistit plnění směrovacích tabulek. To znamená vysvětlit těm počítačům, že rozsah 10.5 něco je tady za tímto strojem. V nejjednodušší nějaké malé topologii, kdy pracuju s několika málo počítači, se to dá udělat staticky, prostě jim staticky do směrovací tabulky řeknu, tyhle ty sítě jsou za tímhletím strojem, který k ním zajišťuje přístup. Ve složitějších, nebo se to dá udělat pomocí třeba DHCP v koncové síti. Jo, DHCP server vám může natlačit i nějaké routy navíc, to znamená ty směry. Ve složitějších sítích potom je už potřeba zajišťovat, použít nějaké routovací protokoly, kde se vlastně ty jednotlivé uzly si vymění informace o tom, jaké IP rozsahy jsou vlastně za nimi a co je možno jim předávat. Když se staví VPN, je potřeba vymyslet nějaký adresní plán, to znamená, jaké ty jednotlivé pocítě v té VPNce budou mít IP rozsahy. Tady nám bohužel hraje proti nám nedostatek IPv4 adres. Některé organizace si můžou užít ten luxus, že používají veřejné adresy na všech uzlech, což je fajn a tu situaci to řeší. Tady to mám úplně dole, v IPv6 to neřešíme. Pokud máte nasazenou IPv6, což tady například v tomhle baráku evidentně je, a i ta místní síť ORS, ke které jste zřejmě připojení, tak má IPv6, můžete zkusit server neběží.cz a podívat se, jakou máte adresu. V IPv4 je problém, tam máme většinou k dispozici privátní adresy podle RFC 1918, to se nám tady v Česku a na Slovensku dobře pamatuje, 1918,
tam jsou tyhle ty tři rozsahy, které tam mám vypsané a je potřeba to vymyslet tak, aby ty všechny sítě, které my máme propojené mezi sebou, používaly nějaký unikátní rozsah, aby nám tam nedocházelo ke kolizím. Což teda není problém jenom VPN, zase je to obecný síťový problém. Prostě jakmile máme nějaký směrováč, který je připojený do různých sítí, zase k tomu dochází typicky, když třeba sfúzují dvě firmy. Jo? Koupí jedna firma druhou a má jí propojit sítě mezi sebou a dojde k tomu, že se zjistí, že v obou těch firmách se používají stejné adresy, tak máme problém, protože ten směrovač, pokud na něj dorazí provoz z některého rozhraní, tak pak nedokáže rozhodnout, jestli to má poslat do Brna, do Prahy nebo do Ostravy, protože všude se používají stejné adresy. Dá se tam nasadit nějaký překlad a nějak to jako zkusit obejít, ale mnohem jednodušší je přeadresovat to tak, aby k té kolizi nedošlo. To samé se řešilo nebo řeší pořád na různých těch home officech, že vy máte firemní síť, která používá třeba 192, 168, 0 něco a tu samou síť máte doma, jo, stejně adresovanou. A máte úplně stejný problém, jo. Vaše VPN nebo VPNkový ten virtuální router netuší, jestli ten provoz patří do vaší skutečné domácí sítě, nebo se má zabalit a strčit do VPNky do firmy, protože jsou tam stejné dosahy. Jo? Velký problém. Je možné tam to, jak jsem říkal, obejít nějakým NATem, kdy na hranici těch sítí překládáte do nějakého nekolizního rozsahu a potom na druhé straně zase si to vybalujete a překládáte zpátky, ale je to jako výrazná komplikace, proto je lepší přeadresovat. Jakmile máme dost veřejných adres, tak tohle řešit nemusíme, což znamená, že jsme buď velká univerzita a nasyslili jsme si adresy předem, anebo jsme naopak velmi moderní a máme IPv6 a potom tam jsou všechny adresy globální a unikátní a pak s tímhletím vůbec nemůžeme mít problém. Jak vypadá ten obvyklý scénář problému? Vytvoříme, nejtypičtější problém nastává, když vytvoříme VPNku, kde konec tunelu je někde uvnitř sítě. No. Třeba mám klienta, který má VPNku, kterou má nějaké diskové pole a na něm má nainstalovaný balíček s OpenVPN a ten používá to diskové pole, protože to je jediný stroj, který mu trvale běží v síti, tak funguje zároveň jako VPN koncentrátor. Co se stane? Ve chvíli, kdy já mám vytočenou VPNku k tomu poli, tak komunikuju jenom s ním, to mi funguje, pokud potřebuju na disky, ale pokud to chci použít jako třeba k tiskárně, která je vedle toho pole připojená k němu kabelem přes switch, tak k ní se nemůžu připojit. Proč? Problém je, že o té síti, která je za VPNkou, ví jenom to diskové pole, kde končí ten tunel, a ve směrovací tabulce to pole má jenom místní rozsah, rozsah VPNky a výchozí bránu. Takže ty stroje kolem toho diskového pole neví, že nějaká VPNka vůbec existuje a neznají ten adresní rozsah za tou VPNkou, jo? Ke kterému jsem připojený já třeba z domova. Takže mojí domácí síť o ní tiská na nic neví, jo? To je nějaká jiná síť. Takže ten směr dovnitř proběhne správně, to znamená, já budu chtít komunikovat s tou tiskárnou, znám její IP adresu, pošlu pro ní provoz, ten projde VPNkou do diskového pole v místní síti a toho správně předá tiskárně, ale tiskárna netuší, co má s tím provozem dělat, protože ho nemá tu moji domovskou síť, nemá, domácí síť nemá ve směrovací tabulce, takže jedinou možnost, co má, poslat to v té firmě na výchozí bránu. Ta to taky nezná a komunikaci zahodí. Tohle je úplně nejklasičtější scénář. Co s tím? Takové nejjednodušší řešení je, že ta VPNka by neměla končit na nějakém diskovém poli uvnitř sítě, ale i pokud možno, tím se to zjednodušuje, na výchozí bráně. Takže jako výchozí bránu mi tam dělá ideálně nějaká krabička s OpenVRT, proč ne? A tam si můžu nainstalovat WireGuard, OpenVPNku nebo něco podobného a tam ukončím ten tunel ze svého domova do té sítě, s kterou chci komunikovat. Z hlediska těch uzlů, třeba té tiskárny nebo dalších notebooků tam v té síti, se situace nemění, ty pořád neznají moji domovskou síť, domácí síť, ale
protože ten cíl je pro ně teda neznámý, tak pošlou tu komunikaci, jakoby odpověď pošlou výchozí bráně té OpenVRT krabičce, na které ovšem končí správně ten tunel, ona má tím pádem ten rozsah ve své směrovací tabulce a pošle mi správnou komunikaci zpět. Jo, to je nejjednodušší varianta, jak já to můžu opravit. Čili aby ten tunel nekončil na nějakém obecném zařízení tady někde v síti, ale aby končil tam, kam mi jde většina provozu. Druhá varianta, naučit všechny stroje v síti nový rozsah. To znamená vysvětlit té tiskárně, že existuje moje síť doma a že se k němu může dostat. Jo, buď to můžu udělat manuálně, anebo jí to nacpat tu informaci pomocí DHCP. To pak funguje, to znamená všichni v síti po obnovení DHCP komunikace se dozví, že existuje další síť, která je třeba 192.168.0 a je u mě doma a má si to poslat na diskové pole. Třetí varianta je taková mezivarianta, kdy zůstanu u toho, že ta VPNka mi končí někde, neznámo kde, ale já do té výchozí brány dodám tu informaci, pokud ti některý z klientů v té místní síti pošle komunikaci pro tenhle rozsah, otoč ho na tohleto třeba diskové pole, které už si s tím poradí, umí to zašifrovat a poslat někam ven. To je sice není jako ideální z hlediska provozu, protože my to musíme poslat na bránu, která jako další hop to zase pošle někam jinam, ale bude nám to fungovat. Jo? Dostaneme ten provoz do správného cíle. Poslední slide, nástroje pro analýzu, to znamená, co použít pro to, abychom zjistili, jestli nám to funguje a případně proč nefunguje. Klasika ping, ICMP ping, který pošle komunikaci na nějaký cílový stroj a ten mu odpoví zpátky. Tím zjistíme, jestli nám ten konkrétní směr odchází a jestli dostáváme zpátky zároveň odpovědi. Jo? To, že komunikujeme směrem, dejme tomu na tu tiskárnu přes to diskové pole, tak ten směr může být správný, ale ona posílá úplně jiným směrem odpovědi a ty se tam zahazují, což tímhle nezjistíme, ale zjistíme, že ten problém vůbec existuje. Traceroute je užitečný nástroj, který umí prohledávat nebo mapovat používanou cestu. Opět ve chvíli, kdy nám to funguje a chodí nám zpátky odpovědi, tak vlastně traceroutem my jsme schopni postupně pomocí zvyšování TTL si vlastně propinkat celou tu cestu až k cíli, zjistíme, jak vypadá. Zjistíme tím, jestli pakety proudí správným směrem. Pokud ne, tak musíme nasadit, pokud si nevíme rady, musíme nasadit větší kalibr, což je nejtypičtěji můj oblíbený nástroj TCP dump, který umí na kterémkoliv bodě, kde jste ho schopni spustit, zobrazovat celou tu komunikaci, čili se můžete dívat jakoby na nejnižší úroveň té sítě, nechat si filtrovat, jak vypadají pingy z dané IP adresy a vidíte, jestli vám třeba chodí zpátky odpovědi nebo ne. TCP dump si potom můžete pustit postupně na všech těch bodech, ideálně potom třeba i na tom, dejme tomu diskovém poli, na tom konci toho té VPNky a dívat se, že třeba jasně, moje komunikace, tady je vidět, že můj provoz přišel z tohohle rozhraní, ona ho poslala dál, ale už se mi tady nedostávají odpovědi. Jo, následuje spuštění na výchozí bráně a tam vidíte, že vám tam chodí špatným směrem ty odpovědi. TCP dump doporučuji všeobecně vyzkoušet, podívat se, pokud se chcete naučit, jak funguje síť, tak ideálně je prostě kouknout se TCP dumpem na ten provoz. Ona umí spoustu protokolů, není to jenom hloupý zobrazovač jako bytů, ale umí i ty protokoly interpretovat a vysvětlí vám, tenhle paket obsahuje DNS dotaz na tohle jméno a následující paket je odpověď na ten paket a IP adresa je taková a taková. Případně umí nahrávat tu komunikaci do souboru, jako binárně, a pak můžete použít třeba Wireshark, což je moc pěkný grafický analyzátor, do kterého tu nahrávku můžete jako si dát, filtrovat a zase on to umí interpretovat, řekne vám, tohle je ethernetový rámec s touhle MAC adresou, uvnitř je tenhle ten IP provoz, uvnitř je tady ta DNSka a tak dále. Můžete se dívat opravdu hluboko do té sítě a zjistit, co přesně vám tam nechodí a kterým směrem vám netečou data, která potřebujete. Tak. Je to hodně. nějaký dotaz z vaší strany? Jo, mám dvě flešky, tak za chytrý dotaz dávám flešky. Jste říkal, že ty veřejné IPčky... Počkej, moment, pardon, jenom na mikrofon, už jsem zaznamenal dvě ruce. Já jenom, že jsme trošku v časovém presu, takže rychle a krátce. Ta fleška je malá, tak to je za malý dotaz jenom.
Až budou takovéhle flešky, tak pak můžete dělat dlouhé dotazy. Vy jste říkal, že ty veřejné IP adresy jako neřešíte v té VPNkách, to není to naopak jako výhoda, že se to řeší v těch i s těma veřejnými IPčkama, když máme právě ty různé, tam byl Liberec a Brno třeba, že jo? Někteří lidi Brno nemají rádi. Tak právě zašifrovat to komunikaci právě mezi těma pobočkama i na těch veřejných IPčkách je právě ta výhoda a třeba i to dělat po IPv6 mimo IPv4. Jasně, no to jaký provoz si do té VPNky dám, to je moje věc, takže samozřejmě já můžu šifrovat i provoz mezi veřejnýma adresama, jo? To samozřejmě není povinnost, že ve VPNce musí chodit privátní adresy. To v zásadě tohle tu věc ta VPNka vůbec neřeší, jo? VPNka vám udělá tunel a co si do něj pošlete, to je vaše věc. Takže přesně tak je možné zašifrovat i komunikaci na veřejných adresách. Já jenže to tam jako trošku to tomu jako navádělo v té prezentaci. Jo, no nejtypičtěji je to tak, že si udělám úplně separátní síť s privátním rozsahem a tu si tuneluji někam jinam, zase do privátní sítě, to je tak dneska nejběžnější varianta, ale pokud mám skutečně třeba servery v internetu, které mají veřejné adresy z principu a potřebuju, třeba mám zálohovací server, který má taky veřejnou adresu a chci celou tu komunikaci zašifrovat, tak si klidně nad těma veřejnýma adresama udělám VPNku, tohle vůbec není problém a mám vlastně zabezpečenou tu komunikaci úplně stejně. Tak děkuju. Vem, prosím tě, mikrofon napředej, prosím tě, flešku. Ne, dobře, tak ne, tak jiná bude, jinakomu jinému. Tamhle je dotaz, prosím tě. Budeš mi dělat hostesku, jo? Jo, jo. Dobře. Má tričko, dělá hostesku. Já mám otázku k tomu WireGuardu. Vy jste říkal, že je to teda ten nejbezpečnější a nejlepší jakoby ten protokol. A nejmodernější, řekněme. Nejmodernější, no. Ten WireGuard byl postaven třeba na tom PPTP nebo L2TP, ne. Nebo od země? Ne, WireGuard je postavený na zelené louce. Napsal ho člověk, který se jmenuje Jason Donenfeld. Myslím, že to dělal v rámci svého PhD a má k tomu i jako velký white paper, který se dá přečíst a je to vlastně postavené úplně jako samostatný komunikační protokol, který samozřejmě používá existující šifrovací protokoly, ale jako vlastně ty nejmodernější, které byly v době vzniku k dispozici a není to postavené na ničem existujícím, jako na žádném VPNkovém protokolu, používá to úplně vlastní protokol, který se jmenuje WireGuard. On to původně napsal pro Linuxové jádro, už to teďkom nějakou trošku delší dobu v tom jádře je jako v upstreamu, normálně nainstalujete čerstvé jádro a máte WireGuard. A potom napsal v Go, napsal i jako user spaceovou implementaci, tam, kde nemůžete mít Linuxové jádro, tak vlastně si to můžete pustit i jako běžný software, který si otevře, vytvoří si v operačním systému síťovou kartu typu TUN a vlastně přebírá z ní komunikaci, která přijde do té karty, to je vlastnost operačního systému, to dneska umí každý systém. A vlastně přebírá to do user spaceu, zašifruje a zase to odešle ven jako novou komunikaci. Ale ta primární implementace je v Linuxovém kernelu a není potřeba k tomu nic, jenom nějaké utilitky doinstalovat a funguje to. Tak, tady je fleška. Já přidám, že to funguje už nativně i na FreeBSD a všech těchto variantách. Ano, variantách. Tak. Existuje normálně pro Android, pro iOS i balíček a i jako ve Windows to funguje a jako i v OpenVRT. Tak. Ano? Co naběháš? Já bych chtěl jenom dodat, že vlastně to častý problém je v rámci VPNky, že třeba Middle East blokujou konektivitu a WireGuard zatím pořád funguje i v těchto lokací, takže to je určitá výhoda, že vlastně government to neblokuje tady. Jo, že zatím se neblokuje WireGuard. OpenVPN. Jo. WireGuard používá normálně UDPčko, takže jako zase na druhou stranu, jako samozřejmě není tam žádná magie, ale používá se celkem často třeba různě balení tunelů do tunelů, abyste se skryli před někým, kdo vám to blokuje. Dá se použít třeba WebSockets, co je dneska jako taková nejnovější věc. WebSocket se to jmenuje. Je to vlastně tunelování provozu přes HTTPS. Takže to je potom věc, která je vlastně potom vůbec nevíte, co se tam posílá, takže jste schopni potom VPNku protunelovat přes WebSocket, který končí na běžném webovém serveru, takže když někdo zvenku na to kouká, tak to nedokáže rozlišit ten váš tunelovaný provoz od běžného webového provozu. K tomu přidám, že jsem četl nějaký článek, že i ten WireGuard se dá blokovat, je to celá peklo,
ale podle nějakého bitu na nějakém bajtu někde v tom protokolu, který je vždycky jedna a má nějakou délku, nebo tak podle toho se dá zablokovat i ten WarGuard, ale už jsou implementace WarGuardu, které to umí obejít. Jo, jo. Dobrá. Tak takže... jo, děkuju. Děkuju za pozornost. Děkuju.